předávám slovo starostovi. Také bych chtěl poděkovat všem, kdo se podělili na přípravě a organizaci tohoto, dalo by se říci, tradičního závodu. Za to, že se tento závod uskutečnil, děkuji však především inženýru Pavlu Ptáčkovi a také všem sponzorům, bez nichž by byl závod neproveditelný. A nyní směle na start 5. ročníku. Timerda Josef. Kolínková Eliška. Dobrý. Štěpánková Tereza. Cezar Rostislav. To si nech, na to vůbec nemáke, musíš tak dělat. Lajkovská a Markéta Šenková. Hana, dále Burdová Lenka, Martincová Hana, Grandová Jitka, Senková Lenka, Elznerová Jana a Truhlářová Eva. Prosím závodnice, aby se dostavili tady ke mně ke stolku rozhodčí. Vojka Říčanková Klára. Ano. Marková Petra. Jiří Ptáčková Hana. Tady. Ano. Pět Burdová Lenka. Taky. Šest Martincová Hana. Taky. Sedmička Grandová Jitka. Tady. Osm Cinková Lenka. Osm. Tady. Devět Elznerová Jana. Deset Truhlářová Eva. Vyskočil Martin a Skorpík Pavel. Závodníků je 16. Já vás přišlu zde. Podhradský Jiří, jednička. Dvojka, Ožana Jakub. Dvojka. Dvojka. Jak se jmenuješ teda? Dobře. Modlitba Michal. Ano. 4. Molík Jaroslav. Zde. 5. Machát Ondřej. Zde. 6. Šlesa Radek. Zde. 7. Kopa Lukáš. Zde. 8. Šafránek Jiří. Zde. 9. Kazda Martin. Zde. 10. Mezihorák Pavel. Zde. 11. Kříž Jiří. Zde. 12. Kazner Ondřej. Zde. 13. Anna a Kolínková Alena. Čísla si prosím vás dávejte dopředu, aby... Sova Michaela. 5. Ošmerová Hana. 6. Furchová Michaela. 7. Lajksnerová Monika. Moment, 6. Furchová Michaela. To jsi ty? No. A tady jsi ročník narozený. Tady asi to neskrátili, třeba kupujeme ta zahrady. Po velké statuvě připravte se výstřel, tak se výstřelíme. Připravte se! Mám to, eh? Thank you.
Včera jsme jeli z Bratislavy po dálnici, bylo strašné. Včera šel Luboš Holčák a na třetím místě
se umístil Petr Blaha. Přidáme diplomy a ceny. Blahopřejeme závodníkům, kteří běželi delší trasu. Vlčku, zůstaň tam, bude foto. Posmívej se. Udělej kukuč. Vlček, zvedni to na tak, fotografové si vyfotografují vítěze. To bude odstartován až 10.15, protože se musí dodržet časový limit. Takže prosím vás, ještě se trošku rozběhávejte, nestůjte, nenastupněte jí 500 metrů. 49 Dupalová Věra. Tady. 48 Michalková Kamila. 47 Němečková Zuzana. Tady. 46 Prokešov Romana, 45 Steinhauserová Lucie, 44 Malíková Dana, 43 Pečeňová Jana, 43 Start bude opět tady, to je toliko rozhlasu, takže jdeme Kulková Dana. Start byl. Jedna kubová Barbora. Jano, dělej! Kubová Jana. 10 Šedrla Jan, 11 Sedlášek Roman, 12 Matějka Jan, 13 Hort Petr, 14 Jeřábek Vít. Všichni, jo? Jo. Poběžíte, běžíte, běžíte jako do cíle a jedno kolo. Je vám to jasný? Jo. Dneska nebude... Připravte se. Vondálová, devítka. Devítka není, desítka Rusarová Martina, 11 Jeřábková Kamila, 12 Knapková Mirka, 13. 12. Dobrý. Dobře. 13 Říčanková Marie,
14 Křivová Klára, 15 Kubová Barbora, 16 Křivánková Jitka. Takže počkáme, jo. Roman Sedláček, 59 vteřin.
Blahopřejeme za výsledky výkony. Umístila Klára Přikrylová s časem 2 minuty 25 vteřin. Blahopřejeme závodnicím, prosíme. Tak bohužel závodnice se šli vyklusat, někde tady do druhé a třetí místo dostaví. Kategorie starší žáci Radima Smutného. Ano, už je nastupních vítězů. Na druhém místě se umístil David Mokrý, který tuto trať uběhl v čase 3 minuty 55 vteřin. A na třetím místě doběhl Jakub Obr v čase 4 minuty 10. Blahopřejeme závodníkům, děkujeme jim, že se účastnili tohoto závodu. Doufám, že v příští sezónu zase slidky navštíví. Ještě moment, pocit, jo. Bylo 8 závodníků, letos to mají závodníci jednodušší, běží pouze 6. Slad bude tady rozhodčí. Ještě zbývá na startu závodník číslo 4, Štoura Člibor a závodník číslo 5. Jedno malé kolo a dvě kola velká, takže budou kolem nás probíhat a budeme je moc zkouzovat. Vážení, startujeme, jo? Běží se jako jedno malé. Petr, Nové Město, na druhém místě šestka, Tomáš Parnice, Ostřesledován čtyřkou, Štourač Libor. Tak už jméno víte, no. Všechno mám, zkus jen rozstát, vždyť já tě nezám. Probíhá kolem nás závodník číslo 2, který vede, je to Hubáček Petr. Dále závodník číslo 4, Štoura Člibor z AHC Brno, těsně sledován pětkou Jirásek Roman, AHC Brno a šestkou Tomáš Parnica, AHC Brno. A počkáme si na další závodníky. První čtyřka měla náskok a běží nám závodník číslo 1, Ondra Beneš. A další závodník probíhá kolem nás, je to závodník číslo 3, Knápek Radim z tělovýchovné jednoty Průkopník Brno. Ještě tisíckrát chci mít ten pocit, že si vlastně jen z mé lásky žiju, že se miluje i dnes, že to vůbec není jiné. Cíl! To já ho nemusím brát už tady toto, protože to počkej, kolik těch? 9 minut teď. Přes 9. No přes tu, že? Já musím brát. 9, 10.
No, tak první čtyři závodní 24 jsou Filip. To věru. 10? Ne. Jo, se mám 10, ano. Už to je 11. Jedna, jo? Zaznačený? Nás? Ano, 11 je teď. Volná Helena. 37 Kundýsková Katka, 36 Novotná Petra, 35 Knapková Mirka. Teď přečtu ženy. Jednička Doubková Kateřina. Ano. Dvojka Coufalová Pavla. Ano. Trojka Coufalová Lenka. Taky. 4 Havelková Dagmar. Taky. 5 Tomanová Monika. Taky. 6 Drajzajtková ano. Petra. Ano. 7 Cepková Silvie. Sedm. Ano. Dobře jsem dočetl? Ne. Omlouvám se. Závod, který směří 2100 metrů. Tento závod se běží dva velké okruhy. Připravte je. Odstartováno. In your brain, full of hungry souls behind. A první závodnice nám probíhají první kolo. Je to jednička Doubková Kateřina, šestka Drajcajtlová Petra, 35 Knapková Mirka, dále 36 Novotná Petra, 4 Havelková Dagmar, 40 Marešová Eva, 5 Tomanová Monika, 7 Cetkovská Silvie, číslo 37 Kundisková Katka. Dále běží číslo 3 Coufalová Lenka z Moravské Slávie, číslo 2 Coufalová Pavla z Moravské Slávie, 3. Většina závodnic nám proběhla prvním kolem. Jsem 8 minut. Necelé. 9 Kvítová Renata. Teď je 8. Perfektně. Brno. Dále dobíhá závodní číslo 6. Majka Jitlová Petra a Kutka Milo Olomou. Dále číslo 30. Knapková Mirka a FC Brno. 39, 30, 18, 10, 21. Ano, 21, teď je 26, 27, 28. Číslo 4, Havelková Dagmar a Brno. Číslo 5, Tomanová Monika, Nové Město. 40, 40 rovné. Marišová Eva, Nové Město. To je takový ty jara. 9-6. Máš to? Ano. Kundisková Katka a FC Brno. Tak jsou tam, jo? 16. A každé dvě? Ano. Další závodní. 4. Dobíhá se a je to
No, je to krásně. No, je, ale to je stále 9, ano. Poslední, myslím. Doběhly tedy dorostenky a ženy, běželi 2006 a veteráni 2, ročník 45 a starší. Čase, v čase 9 minut 20 vteřin. Na čtvrtém místě se umístil Tomáš Pernica a na pátém místě Ondra Beneš časem 10 minut 40 vteřin. Prosím závodníky, aby se dostavili ke stupňu vítězů, diplomy a technicky vedoucí závodu inženýr Pavel Ptáček. Blahopřejeme závodníkům k jejich úspěchu. Vezmeme jednoho a venku cuka. Jako vem si jednoho a venku cuka. Beneš, Ondra Beneš. A to rozprneš, ty rozprneš. Ondra Beneš, po této teď... A doufáme, že příští rok zase přijedou vědět k nám do Sinuze. A mezi tím bych prosila, aby sledovali rozhlas muži neregistrovaní, veteráni 1 a 2, přečtu, muži, kteří se dostaví na start. Tak, Holub Ondřej, Holub Pavel, Lojter Jan, Michalčík Filip, inženýr Karle Cuděk, Krejčí. Lojter Jan. Co? Dobrý. Jirka Michalčík, Krejčí Jiří, ano. Je to tam Česká, Krejčí Jiří. Podívej se, to bude much. Vláda potom startuje na postavě. Tak. Čtyři velká kola, čili závodníci třikrát proběhnou kolem nás a po čtvrté do cíle. Po odstartování závodu budou vyhlášeny vítězky závodu žen a nejlepší juniorka.14, Gavlas Marek, 1,
Volub Ondřej, 2, Volub Karel a další závodnic, 11, Furt Petr, 6, Krejčí Jiří, 10, Němeček Marek, 16, Kobylka František, 4, Michalčík Filip, 28, Slavík Jiří, 26, Malatín, 23, Ošmera Jan, dále číslo 5, inženýr Karlec Luděk, 8, Fischer Zdeněk, 24, Urbanec Vladimír, 49, Hána Květoslav, 50, Cetkovský Vladimír, 48, Bradáč Alois, 25, Ptáček Ladislav, Sokol Pivůvky, tempo, 30, Kovínek Jiří, 29, Zadák Karel. Závodník číslo 47, Pošťák Pavel, Adam Adamov. Osm a čtyři. A probíhá závodník číslo 27. A je to číslo 1, Holub Ondřej, číslo 18, Pospíšil Drahomír a 13. Sledována dalšími závodníky, Krejčí Jiří, startovní číslo 6, 11 má Furt Petr, 28, Slavík Jiří, veterán, 1, dále číslo 3, Leuchter Jan, číslo 16, Kobylka František, číslo 26, Malatin Štefan, číslo 23, Ošmera Jan, dále běží 12, Kunc Josef, 22, Hubáček Petr, 7, Jambor, 4, Michalčík, 49, veterán 2, Hána Květoslav, vede mezi veterány 2, 10, Němeček Marek, 24, Urbanec Vladimír, 50, Cetkovský Vladimír, veterán 2, 17, Suchánek Oto, 8, Fischer Zdeněk, 48, Bradáč Alois, veterán 2, 30, Komínek Jiří z Ořechova, 25, Káček Ladislav, Sokol Silůvky, 29, Zadá Karel, Veselka, 9. Závodník číslo 47, Košťál Pavel, Adast Adamov, 7, Knap Josef, Zvrštit. A dobíhá první skupinka v čele s závodníkem číslo 1, Holub Ondřej, závodník číslo 13, Martinovič Jiří, 18 a 2, Pospíšil Holub, 9, Engl Martin, závodník číslo 14, Galvas Marek. Dále závodník číslo 15, Parnica Radek, 14, Galvas Marek. Závodník číslo 6, Krejčí Jiří Stužan. Závodník číslo 11, Furt Petr, Technika Brno. Závodník 6,
Malatín Štefan, AAC Brno. Ostře sledován závodníkem 23, Ošmera Jan, Brno Vinohrady. 16, Kopilka František, Planska. 12, Kunc Josef, LRS Vyškov. 3, Leuchter Jan, Moravská Slávia. 5, Inženýr Kadlec Luděk, Metrik Brno. 22, číslo Hubáček Petrnové, město na Moravě. 7, Jambor Antonín Sokol Holásky. 49, Hána Květoslav, první veterán, Veselý nad Moravou. Střelic Sokol Radostice. 50, Cetkovský Vladimír. Číslo 17, Suchánek Oto, Sokol Syrovice. Závodník s číslem 8, Fischer Zdeněk, Sokol Silůvky. A desítka, nepřebíhejte závodníkům podráze. Desítka, Němeček Marek, Brno Bystr, 48, veterán. 2, Bradáč Alois, Datalusk, Jihlava. Závodník s číslem 30, Komínek Jiří Ořechov, závodník číslovkovou, aby si přišla pro opravený diplom. A běží nám závodník číslo 1. Závodník druhý, závodník 18, Pospíšil Drahomír. To je Dukovaný a na třetím místě dobíhá 13, Martinovič Jiří, to je Sokol Slavkov. 2, Holub Karel. 19, Havlík Miroslav. Do dalšího kola ještě běží číslo 29, zadá Karel. A dobíhá 9, Engel Martin. 47, Vás Marek. Brno Žabovřecký, dále závodník číslo 6, třetí Suzaní, závodník číslo 15, Marnica Radek, je pak Brno, 20. Malatín Štefan a jo, tady máme 27. Dobrý týl. Tady nám jdou týl. 12. 1, 2. 17. Jde poslední kolo. 1. Co to je? 7. Ježí do dalšího. Prosím vás, nepleťte se, doběhla 5. Inženýr Kadlec Luděk, Brno. Pravská Slávia, dobíhá 39, první veterán 2, Hána Květoslav, Veselý za Oravou, dobíhá 7, Jambor Antonín Sokol Holásky, 22, Hubáček Petrnové, dále číslo 8, Fischer Zdeněk Sokol Silůvky. A další závodník, číslo 48, Bradáč Alois, Datalus Jihlava, kategorie veteráni 2. Ořechová. A devátý doběhl knap Josef z Prštic, čas je 24 minut. Ty můžeš na start dát, Pavle, jo? Máme Josef.
A start závodu mužů na 6300 metrů je připraven. Trojka Hudák Luděk, čtyři Ožava Václav, pět Veselský Martin, šest Brána Milan, sedm Dukr Pavel, osm Nožička Petr, devět Kořák Petr, deset Míček Karel. To budou mít šestkrát. Oni poběží o 6300, jo? 20 minut budou. Závodníci běží 6300 metrů, to znamená 6x velký okruh. Závodníci probíhají závodník číslo 11 Kolínek Josef Slavia Brno, závodník číslo 9 Dvořák Petr Nové Město. Dneska pracuje v Novém Městě na Moravě. Jak třetí věžil Aspak, domluvil se s účastníky, kteří tady startovali před těm 20 lety a byli dneska na startu také. Prosím, jak to bylo dneska? No, dneska se mi běželo docela dobře, až na ten vítr, ale jinak to bylo docela v pohodě. Ano, nebylo to jako před 20 lety, kdy jsem z Mílařích obsadil třetí místo, ale i přesto jsem docela spokojený. Já jsem rád, že startoval dneska i starosta obce Silůvky, Láďa Ptáček, který po dlouhé době se postavil na start a doběhl úspěšně. Jak srovnáváš závod dnešní s tím, kdy se tady běhávalo do toho kopce a kdy bylo nutno případně les po všech čtyřech? No, závody před těma 20 lety? Před těma 20 lety ty závody měly opravdu špičkovou úroveň. Já mám takový dojem, že i dnešní závod je velice vyrovnaný a také početně obeslaný. Je tu celkem 158 závodníků. Teďka tu hlavní kategorii mužů vede Hudák z techniky, který na Lužánkách zvítězil, a na druhém místě je Nejedlý, který se stal mistrem Moravy v přespolním běhu, který se běžel v Prostějově a vyhrál tam jak kategorii mílařů, tak i vytrvalců. Jinak Nejedlý, věřím, že se po závodech mi podaří také se ho dostat sem k rozhlasu. Dále běží jednička Starka Petr Lias Jablanec a čtyřka Ožana Václav Nové Město. Sedmička Dudr Pavel a ST Kutná Hora. Šestka Brána Milan Metro Blansko. Osmička Nožička Petr AC je Dukovány. Pětka Veselský Martin Nové Město. Dvojka Klusák Zdeněk Technika Brno. Na třetím místě je závodník číslo 1 Stanka Petr, za ním běží čtyřka Ožana Václav. Závodníci mají přes polovinu závodu za sebou. Sedmička Rudr Pavel. Dále šestka Brána Milan. Tam těsně dvojkou Klusák Zdeněk. Závodník s číslem 10 Míček Karel. Pět, startovní číslo 5 Veselský Martin. Skupinu závodníků. Tento závodník běží ještě dvě kola. Trojka Hudák Luděk z techniky Brno, za ním běží dvanáctka Nejedlý Michael, Moravská Slavie Brno. Ne.
druhé místo čtyřka Ožana Václav Nové Město a běží nám sem sedmička Dudr Pavel a SC Kutná Hora. Závodní pole se roztáhlo, běží šestka, Vrána Milan, metro Blansko. A tito závodníci, závodník číslo, startovní číslo 2, Klusák Zdeněk, technika Brno, a osmička, nožička Petr a C je Dukovány. Startovní číslo 10 má Míček Karel a a pětka Veselský Martin, Nové Město. Poslední kolo. Dobíhá 12, tady Vítka pokračuje do posledního kola. Na druhé závodník číslo 9, Ožák Petr, pokračuje ještě jednou. Ožana Václav, Nové Město. Takže pořádní závodníků se nezměnilo, první čtyři borci jsou síly. Dobíhá závodník číslo 7, Dudr Pavel a SC Kutná Hora. Závodník číslo, startovní číslo 6, Vrána Milan, metro Blansko. Osu, nožička Petr a se je Dukovány a za ním běží dvojka, Klusák, Zdeněk, technika Brno. Číslo 5, Veselský Martin z Nového Města dobíhá do cíle. A další závodník, 11, tato je číslo 11, Kolínek Josef, dobíhá velká většina závodníků je v cíli. Čas je 14 minut 58 vteřin. Celý vítězům předává inženýrka Karel Dobrovodský, sponzor firmy SEKV, silnoproudy, energetické kabely a vedení. Děkujeme za čas 16 minut 55 a na třetím místě Jan Osmera, čas 17 minut 1 vteřina. Prosím závodníky, aby nastoupili na stupně vítězů. Blahopřejeme k dosaženým výkonům. Předáváme diplomy a ceny vítězům. A ještě bych prosila závodníky Petra Hubáčka z Nového Města, který se umístil na čtvrtém místě, a Vladimíra Urbánce, který se umístil na pátém místě. Prosím závodníky, aby se dostavili na stupně čezu. Který uběhl trať 4200 metrů za 17 minut a na třetím místě Alois Bradáč v čase 19 minut 2 vteřiny. Zároveň závodník Větoslav Hám je vyhlášen jako nejstarší veterán dnešních závodů. Hána, pardon, omlouvám.
Zdravý slovo. Ještě chvíličku, jo? Ještě moment. 20 minut 10 vteřin. Blahopřejeme. A minut 23. Na čtvrtém místě Ožana Vácha z Nového Města. Na pátém místě se umístil Dudr Pavel Petr a na osmém místě Klusák Zdeněk. Prosím závodníky, aby se dostavili ke vstupním vítězům. Ceny předávají starosta Sokola Sýrský, František Jas, dále technický vedoucí závodu inženýr Pavel Ptáček a zástupce sponzora silnoproudé energetické kabely a vedení inženýr Karel Dobrovolský. Můžeme už jít do jího.